Dámy a pánové, po minulé potyčce s Elpenorem jsme dostali úkol najít si ho, sakra si ho podat. Já jsem teda jezdil po celém ostrově, jak kokot, nikde jsem ho nenašel. Tak jediná možnost, i podle toho teda, co nám poradil Barnabáš, je se jít zeptat velkého orákula, velkého delfského orákula, hej, no tak uvidíme, jestli nám tady věštec na telefonu pomůže. I když teda nebude na telefonu, takže tady možná bychom mohli dostat nějaké pravdivější odpovědi. Co se týče tady toho orákula, je to velmi zajímavý, dámy a pánové. Po souboji Apollona s velkým drakem, Apollon dostal právo po epický vítězství. Cassandra, isn't this remarkable? We're so close to the gods, I can feel Apollo all around me. How did it go with Elpenor? We can talk later in private. Who's this? Just the simple figure. He just saw the oracle. I couldn't help but ask if she's as glorious as they say. Well, is she? She left me with more questions than answers. That's the oracle for you. You're showing a bit more secrecy. Well, it's just he seemed interested in legends. Like you. I thought you might get along. How did... You know my spear just by looking at it? Oh, more than some simple pilgrim. All things in Delphi are more than they appear. Even I. My name is Herodotus. I'm a storyteller, or I was. This war is forcing us all to new extremes. That much is true. Why are you hiding your identity? I'm here on behalf of a man in Athens, a very powerful man. We intend to finally end this war. You told me you came to ask the Oracle a personal question. War is personal, Barnabas. So, you came to seek the Pythia's guidance on how to end the war? I did. Though something is wrong in Delphi. Guards at every turn, people being turned away. You don't seem convinced the Pythia can be believed. What did she tell you? I asked her to show the path to the war's end. She said, spring should not wish for winter, as it brings death. Such wisdom! I don't understand a word of it, but that's why she's in there, and we're out. Hey, what the heck just happened to her? You were on Kefalonia for too long. This line is ridiculous. Are there always this many people to see the Pythia? These are more than just people. Every city sends a theori, or sacred ambassadors, to seek guidance on behalf of their people. The Pythia not only shapes the destinies of individuals, but of the entire Greek world. Imagine what power one would have if they controlled what came out of her mouth. Apollo controls this. Of course he does. Of course he does. Delphi is nothing like they say. Has it always been like this? No. This was once an open and welcoming place. But war changes things. People seek out the Pythia for more political reasons. Prophecies in times of war often stir violent emotions. It's wise to keep your blades sheathed. Drawing blood in Delphi is considered an insult to Apollo. Punishment is severe. I have my own questions for the Pythia, but this line, I'll be an old woman by the time I see her. You're joking! You carry more blades than a field of grass! I didn't come here to start trouble.
Trouble? Just walk in. Who's going to stop you? The priest? All right. But if things get out of hand, I'm blaming you, Barnabas. Is she not every bit as great as I said? OK, Barnabáš nám radí své ráznou metodu, proč ji nevyužít. Abych teda pokračoval, tak legendy praví, že právě Apollón po epickém vítězství s drakem, který po staletí hlídal tady tuhletu posvátnou půdu, tak získal tady nárok na to postavit si svoji svatyni, která teda později, když tady ta oblast byla obydlena prvními obyvatelstvy, tak zde uctívali jakože božstvo země a později právě tady začali uctívat Apollóna jako boha míru a slunce a tak dále a blahobytu. S tím, že později teda zaujmuli tady jako pozici kněží takzvané Pythie, které se jmenovali po jménu toho draka. Ten drak se jmenoval Python, by the way. Takže Pythie tady si nárokujou jakože teda věštit a hádat budoucnost. Hej. A co teda minulost praví o tom, tak ta Pythie byla dostupná nějakých pár dnů jenom během 9měsíčního ročního období. A dost teda byly návaly, jo. Stálo to fakt hodně peněz se k ní dostat a prý celá ta země vlastně tady stála na základu tady těch proroctví, hej, že prostě celá země se neobešla vůbec, nedokázala se obejít bez tady těch různých proroctví a rad. A teď to nejlepší, ta Pythie zaujmula vždycky místo na židličce, vdechovala nějaký omamný látky, omamný výpary, který z té země prostě nějakým způsobem šly. A mumlala cosi, nějaký prostě totální kraviny, který pak právě kněží měli převádět do normální nějaký řeči a vyvozovat z toho nějaký poselství. Hej. Takže to je jako docela hodně zajímavý, že na základě nějaký prostě zdrogovaný mysli se vlastně celá ta země potom řídila vlastně tímhletím na základě toho, že se prostě ta Pythie totálně zdrogovala prostě nějakým plynem a to je celý, hej. Takže to jako to mě přišlo hodně zajímavý. I'm here to see the Pythia. Only those chosen by the light of Apollo may enter. How does one get chosen? One goes to the back of the line. Do I look like someone who waits in line? OK, to šlo hladce. Obyčejně znáte to, to tady chodilo jako když dneska jsou čekací fronty na různé věci, tak prostě když má někdo ve váčku dostatek, prostě má ten cash, hej, tak se dokáže dostat to něco výše. No a tady máme PT. Speak, truth seeker. I lost my mother when I was young. I have to find her. Where is she? It's you, from the visions, the child on the mountain. How could you know that? You need to leave, now. Leave? Do you have any idea what I've been through to get here? Oh, but I do. While in Kausos, you didn't cower in the face of the priest. A child and her family still live thanks to you. But how? No one can hide from the light. Please, I've come this far. You must have the answers I seek. Child of the mountain, the cult of Cosmos have eyes everywhere. They will kill you. Cult of Cosmos? The Oracle has spoken. The prophecy is yours. You never answered my question. The Pythia is done for the day. I'm not leaving until I get answers. OK, jsme se moc nedozvěděli teda, no. Rozhodně žádní kněží tam nebyli, kteří by překládali ani
Ani na ní nebylo vidět, že by vdechovala nějaký Paryžan. She's the Pythia. It's her business to act like she knows you. That was no act. She said she had visions of me as a child on a mountain. What child hasn't stood on a mountain? I was thrown from that mountain. My life started and ended on that mountain. I'm telling you, she knew who I was, what I'd done. She tried to warn me. Warn you? About what? She mentioned the cult of Cosmos. Does this mean anything to you? I'd heard this was a cult unlike any other coming to the sea. But they paid them no mind. And the Pythia seemed afraid of them. Guards took her away. Took her away? Then the whispers were true. If this cult has corrupted the Pythia, this is devastating news. Do you understand what this means? Through her, the cult controls the world. I need to speak with her when she's not so well protected. That would require a miracle from the gods. She is always protected. To vypadá na nějaký vydařený stealth. You know more about the Pythia than I do. Where would she be? When she's not in the temple of Apollo, she's at her home in the Hora of Delphi. I can't go breaking down every door until I find her. The Oracle's home is probably easy enough to spot. She'd be the only person in the Hora of Delphi who can afford to live in luxury. Where in the Hora of Delphi does the Pythia live? I've heard she lives on the outskirts of the village, but be warned, she would be guarded. Not everyone comes to see the Oracle with the best of intentions. Nedělej si vůbec žádný obavy, nemusíš mít, kámo. And I will get answers. Není většího stealth mástra, než jsem já. Brute force is useless when finesse is required. OK, takže se vydáme zjistit trošku víc informací, no, ta nám to teda řekla teďka. Tak, on nám říkal, že by měla být někde v tom svém domku, že jo, asi uděláme nejlíp, že se rovnou hodíme značku. Pravda vyjde najevo. Tak. I když nám teda orákulum, to rozhodnutí právě toho božstva, to je v tom příběhu vlastně zničilo rodinu, tak i tak teda se Kassandra rozhodla nějaký ty rady využít. No. Každopádně teď jsme se jíst nedozvěděli, snad když ji teda navštívíme doma, tak bude o něco sdílnější. Když se teda vrátíme zpátky k té historii, tak není to teda úplně přesně podle toho, co jsem právě čet, tak ona právě seděla na takový vysoký židli vždycky, právě tahle ta Pythia, a ze země šly právě nějaký ty výpary, nějaký ty omamný, nevím teď přesně, jak se jim říká. A ona zkrátka prostě z toho totálně jako, znáte to, prostě zdrogovala se, dá se říci. No a mumlala cosi, čemu samozřejmě obyčejní lidi nerozuměli, že jo, něco jako teďka nám řekl Barnabáš, že jako něco řekla, jak je to jako obrovský moudrý, ale samozřejmě to vůbec nerozuměl. Jak to znáte, někdo něco plácne prostě, padá to buchy jak chytře, ale nikdo neví, co to znamená, hej, takže od toho tam pak byli právě ti kněží, kteří prostě to, co ta Pythia mumlala, měli tak jako nějak to prostě poskládat, aby to dávalo smysl a aby z toho teda nějaký to proroctví jako vyznělo, že jo. Co je zajímavé je to, že oni se právě často na tom nemohli shodnout, jako co to proroctví znamená, protože logicky někdo něco řekne a vy si to můžete, postav se Kassandro, a vy si to samozřejmě můžete vyložit několika způsobama, že jo, takže oni se pak mezi sebou kolikrát fakt jako dohadovali, co to vlastně vůbec znamená, no a pak došli samozřejmě vždycky k nějakému závěru. Já si jsem jí nasral, že jo, když jsem jí tady
Dvokrát jeho tady spolubojovníka mrtvýho. Takže tolik k orákulu. Zajímavý je to, ale že oni se kolikrát s těma předpověděma, nevím jestli jako náhodou, nebo jestli to bylo jakože fakt nějak prostě osvícený nějakým, nějakou to vyšší silou, hej, ale pravda je, že při jedné slavné bitvě oni doporučili v orákulu králi Temistokles, nějak tak. Tak se šel právě radit s orákulem jednou, když přišel na něj jako útok, myslím, Atéňanů, a oni mu poradili nějakou dřevěnou bariéru. On z toho vyvodil, že teda to zřejmě bude znamenat jako flotila lodí. Takže zapojil flotilu lodí do boje a byla z toho... Je to celkem známá námořní bitva historicky. Teď přesně nevím... No, někde to, mám to tady někde napsaný, takže to ještě najdu. No a zkrátka díky tomu on vyhrál celkem významnou bitvu, no, díky tomu orákulu, takže. Tam pak jako není divu, že skutečně se chodili králové různě doptávat, no je to hodně zajímavý, no. Hodně zajímavý, každopádně já teďka jedu trošku zcestně. Se tady zamýšlel nad myšlenkami orákula a přitom jsme si jeli z té správné cesty. Tak, to můžeme vzít asi zkratkou, že jo? Jsme blízko cíle. Tak, zároveň máme novýho žoldáka, objevenýho, nevím, jestli teda zrovna je tady někde poblíž, že by nám šel po krku, asi bude, bych to tak typoval, někde tady uvnitř. Jo, tady už jsou, tady už jsou vojáci, OK. Tady bychom mohli se sednout teda a jsme tu zase takhle bokem. Lot of protection for the Pythia. Tak. Pity máme tady, jasně, tady je žoldák, OK. A kudy my k ní teda půjdeme? Jsme tadyhle, že to tady můžeme. Tady, když vylezeme, jasný. Tady nikdo není. A teďka jenom jestli tady budeme se dostat, muset dostat z toho dvora. A nebo jestli jsou tady někde dveře. Já si myslím, že budeme muset do toho dvora určitě. Dobře, no. Uvidíme, jak to půjde. Tak to vezmeme tudyma. Tamhle máme toho žoldáka. S ním zatím bojovat nechceme. Na 11. úrovni je, no. A to bychom dali asi v pohodě. Tak, tady už je další. No, tak bychom mohli tady vyšplhat. Bude to potom? Jo. Jasně, že půjde. Tak. No, škoda, že tady tomu nemůžeme dát teda drop útok, no. Drop útoky tady nejdou. Ale mohli bychom mu dát ten stealth kill, ale já mám za to, že by ho slyšel i ten žoldák, že by se tady, jo, a on tady ještě tenhle ten. Hej. No, jasný. Já a stealth mise, no. Super. Tak jo, tak smůj bude legrace. Pojď, dáme. Zrovna žoldák na nás, jasně. Jo, to je prostě moje obvyklý stealth, hej. Prostě trignou tady celou armádu při nejlepším. A aspoň se nenudíme. Tak, pojďte už jeden po druhým. Máme tady rovnou výpad. Tak. Má půlku životu v háji. Tak, kdo půjde teďka? By se mohli klidně takhle používat i luk, že jo? Jo, další tady. Tak, rovnou takhle výpad. Jo, takhle, jo.
Já zase nemůžu zdrhat dál. Tak jo, chlapci. Tak pojď. Co jo, jakože má celkem zdraví hodně, no. To tady zas na chvilku bude, než se probojujeme k velké PT. Tak pojď. Pojď, kámo. Au. Tak. Tomu teda moc neubírá, no. Au. No, ale má půlku dole, to je pěkný. Když tohle se můžeme záhnout, protože tady po nás někdo smaží lukem zase, že jo? Tak, pojď, pojď, kámo. Au, au. Au. Časy nebude na dlouho. Pojď, kolik má ještě? Stihnu ho, než za mnou přijdou ostatní jeho kámoši. No, už jich tady je docela hodně, že jo. Au. To bolelo, bro. Koho si zdrháme radši. Nás tady nebezpečně obklíčují. Tak. Cože, půlku životu jsme mu dali na jeden kop. Celkem slušný. Tak, a končíš, kámo. Tak, nice. Žoldák byl poražen, pěkný. Tak, proraž mu obranu. Cože, on se nenechá, jo? Cože, chlapci? Jsou nějaký silnější tihleti. Au. Hej, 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 hej. Kolik jich je? Ještě 4, jo? Tak, tohle by se mohli. Tak. Ještě 3. Au, kámo, kámo. Hej, jak ona se jim rozbíjí, ta obrana? To fakt nevím teďka, no. A jo, to mě blokuje, dobře. Tak, 2 zbývají. Můžeme takhle sesekat rovnou. Uhejbačky. Skopni ho. Nice. Tak, zabij. No, tak my jsme aspoň takhle splnili úkoly, že jo? Sice jsme nedali stealth, ale... Tak. Au. Tak, pojď, kámo. Se jako myslíš, že mě tady jako takhle překvapíš nějakýma silnýma kombama, jo? Předvídatelnýma. Teda ani náhodou, hej. Předvídej tohle, boj. Tak. Au. Sorry, jsem tě nějako podcenil, kámo. Au. Tak, to jsme měli kapitána, no, takže jenom pokládek a celkem jsme to tady splnili, to vypadá dobrý. Zdobná hůl. Vypadá taky celkem slušně. A jo, člověk a Sandro, nemáme čas na posilku. A já jsem tady položil. Vždycky pletu tu kořist s tím. O, urvářské boty na 11, pěkný, za chvilku bude moc odníst. Tak jo, takže pokládek a můžeme valit za pití. Co
Jsem zvědavý, co nám poví. Si po nás nebude chtít donést nějaký ty byliny, hej, aby se mohla pořádně soustředit. Tak, do další bodky, pěkný, a ještě nějaký poklad tady je. By nám mohl Ikaros sdělit, kde co leží ještě. No, vypadá to, že tady už není nic, ale přitom poklad jeden ze dvou, že jo, takže... Hej, tady něco. Tak. Tady jedině. Tak to ukazovalo. No. Jo, tady máme poklad. Ne, to není poklad. Dobře, se jdem na poklad, jdem zapítý, že jsme tady mohli strávit týden. Here to hurt you. I just want answers. Cassandra, asi nemusíš šeptat. The sacred vessel of the gods. People travel the world for my answers, but none of them would dare break into my home. Apollo's wrath will be cruel and swift. Guards! I'm looking for my family, and everywhere I go, people are either lying or trying to kill me. You're the first person who might have some answers. But they'll kill me if I tell you. Not if I get to them first. Help me, and no harm will come to you, I promise. All right. But ask your questions quickly. The longer you're here, the more at risk we both are. What is this cult of Cosmos? They are the eyes that see, but go unseen. Enough with the riddles. I want names. I don't know. I swear. They hide behind masks and shrouds. Why would you work for the cult? I have no choice. So, all those prophecies from the gods, all those people, you're paid to deceive them all? Most want to know about love or death. I tell them what they want to hear. But when people want to know about war or politics, I'm paid very well to tell them. No, se říká politika, hej. You said you saw me in your visions. What did you see? There is an artifact under the temple of Apollo. It reveals what only the gods should know. You called me the child on the mountain. The cult hunts a Spartan child who survived the terrible fall from Mount Taietos. The artifact revealed that child to be you. You have an opportunity to do the right thing. Tell me where to find the cult. Tell me where they are, or we'll go find them together. Beneath the Temple of Apollo, there is an ancient chamber. I think they meet there. But without one of their cloaks and masks, you won't make it more than two steps inside. Where can I find one of these cloaks and masks? There is a man. He visits me from time to time, makes sure I'm well taken care of. I have the biggest house in the Hora of Delphi, yet he still offers drachmi for my troubles. Gives me the creeps. What's his name? Elpinor. Elpinor? No. He's not... I can't be sure, but if he is, he would definitely have what you require. Any idea where I can find him? There is a fort just south of the Valley of the Nymph. She's been known to conduct business there. You've been helpful. May the light of Apollo guide you to your family. Thank you, Pythia. You should tell Herodotus what the Pythia told me about the cult. Maybe he'll have some insight. No, rozhodně, Herodotus. Taký slavný člověk by nám rozhodně měl říct něco víc. Tak jo, takže tady vidíme spojitost mezi tím podzemním plynem, že jo, a mezi tím šutrem, že jo, co říkala ona. Mezi tím, co? Well, what did the Pythia tell you? The cult of Cosmos is hunting me. But I'm going to hunt them first.
She told me they meet in a secret chamber under the Temple of Apollo. So it's all true. If the cult has done anything, it's fooled this old man. I can't get in without a mask and cloak. It's how the cultists identify each other. The Temple of Apollo is by the cave Ogea. Simple enough to find. But a cultist's mask and cloak? How will you accomplish that? The Bithia gave me the only clue I need. When I'm ready, I'll meet you at the temple. For now, I'm going to kill Albino. Malakas liar. Malakas liar? Jo, to půjdeme si to vyřídit s orákulem pěkně a... Nebo s orákulem, s Elpenorem a... Zabijeme dvě mouchy jednou ranou. Máme rovnou novou úroveň, takže si budeme moc bouchnout další nějakou abilitku. No a co dáme teďka? Já bych dal rozhodně ten stealth kill, aby dával větší poškození. Rozhodně. Jo, počkat, pokroč dále v příběhu, to zatím nemůžeme, jo? Dobře. Tak co teda můžeme? Co tohle? Pokroč dále v příběhu, jo, takže to by se mohli dát. Tohle můžeme. Takže můžeme dávat buď to o 30% větší poškození, nebo můžeme dát ohnivý šípy, tady musíme pokročit dál. Jo, tady na dálku šíp, tady taky na dálku, tři šípy najednou. Jo, a to je, když nás patří, no a nevím, no. Jedové hromadí se zvyšuje. No, já bych dal... Co tohle? Taky nemůžem. Já bych dal tady válečnický poškození, jak máme větší, hej. Se vždycky hodí při těch soubojích. Se nás čítá. Tak. Jo, a zároveň teda můžeme si tady hodit značku na Elpenora. Ten tady už by se nám teda mělo ukázat, kde ho najít. Had v trávě. 616 metrů, není ani daleko. Tak a co jsem chtěl teda zmínit je právě to spojení s tím, že tady nám řekla Pythia, že pod orákulem je krystal, který teda našeptává. Našeptává ta proroctví a historicky to byly právě ty omamný plyny, že jo, který ty Pythie vdechovali, jo. Celkem vtipný. Tak. Každopádně my si, jestli nás tady Phobos doveze až na místo, jestli zase nebudeme muset tady přešplhat ty hory, asi jo. To je riziko těch zkratek. Pěkný no, takže aby jsme se dostali do společenství toho kultu, tak budeme potřebovat nějaký ten vohos, aby jsme zapadli do party. A ten by jsme měli teda získat zároveň tady u Elpenora, takže se vždycky líbí, hej, že můžeme zabít dvě mouchy jednou ranou, řídit si to s ním a... Oh! No jo, Phobos. Bysme mohli zauvažovat nad tím zúčastnit se nějakých závodů, že jo? Ne. Zavítat do nějaké té velké kuchly. Má to tu celkem opevněný, teda ne, že ne, pěkný hrádek. Tak, kde pak ho najdeme? Jo, tady máme pokládek, jasně. A jako, co se mně tady líbí, to je vyloženě šitý na mě, že když se nám nezadaří ten stealth průchod. Jo, tady jo, pěkný. Že když se nám prostě nezadaří ten stealth průchod, že jo, tak aspoň zároveň jako nemusíme z toho mít špatný svědomí, protože aspoň splníme tady úkoly, že jo, toho daného objektu, vždycky zabít kapitána a tak dále, takže to je pěkný. No, zase mě našli, nebo zase jsem prostě na sebe upoutal pozornost, že jo, zase po mě jdou všichni, zase jsem to zmrvil, ten stealth. Ale ne, tím, že je vykosíte, tak řeknu, jo, jsem dobrý. Splnil jsem tady zdejší úkoly, hej. Tak, každopádně, tady je Elpenor. Tak, kudy k němu nepozorovaně zase. Když jsme tamhle.
Tady když to vylezeme takhle, tak... by jsme mohli tady po tý... jo. A jo, to bychom mohli zkusit, no. Tady využít i to lano, že jo, jakože na přesun z jedné strany na druhou. No, uvidíme. Tak. Kořist, co pak to tady máme? Jo, další šutry, pěkný. Pak budeme mít na vylepšování adrestie, myslím, že jo. Tak, co tady máme? Zabij polemarka, kapitána, vyber poklad, spal zásoby, pěkný. Tak. Máme jeden hlídač. Škoda, že teda jsme nemohli vylepšit na ten stealth, no. Tu abilitku. No, už se nedá nic dělat, hej. No což, no tady, když to tady takhle normálně proběhneme, kolo. Jo, jasný, už nás vidí, no, přesně to, o čem jsem před chvilkou mluvil. A jak to, že se otočil najednou na poslední chvíli? Jo, nastražit pás, to bych mohl. Proč sakra ne? Tak. Tak, pojď kámo, kde jsi? Tak. Super, že nemůžu spadnout dolů teda. To je příjemný, ne, že ne? Co, někdo po nás pálí na dálku? Ne? Jo, jasně, že jo. Poštěpy po nás házej. Nádhera. Tak, jim asi se s tím nebudeme moc srát tady, hej. Hej, skopni oka Sandro dolů, pěkný. Tak, jo, on to přežil. A tomu asi pojem naproti. Nemá cenu tady zase prostě trignout celou armádu, že jo, lepší. Lepší to brát takhle po jednom. A už je tady druhej, pěkný teda. Au, hoši. Jo, třetí, no. Je zase sakra zábava tady teda. Ježe sakra, ne. Ty jo, a další. Hoši, nějak hodně vás tady je na mě. Ty jo, už jde Elpenor. Já už se ani nedostanu k hitu, že jo. Jo, tady je Elpenor. Jo, a tomu bych mohl ještě zandat tady special poškus. Au, ale chlapci. Victory! Tyjo, těch tady je do háje. Ale pozor, tady pán Midolos vypadá, že by mohl jít jako první. Tak. Tak, a Elpenore, pojď. Tak. Bych ho mohl zabít jako prvního. Pokud jako bude takhle odvážný a bude se mít k tomu, tak tak. Nice. Dokonce bych mohl dát i poškození takhle, že jo, na dálku. On štít, jo, on má štít vlastně, OK. Dobrý, no, tak pojď. Tak. No, je po něm. Pěkný, že teďka ještě vyřídit zbytek armády a bychom mohli někoho si takhle přizvat Simka. Tak, kdo bude první? Pojďte, boys. Nebo máte strach? Škoda ty dropů toky, že nejdou, no, jsme tady mohli. Tak. A. Hoši. Víte co, seru na vás. Přeběhneme sem zase. Bych se potřeboval dohýlovat. Tak. Tak, oni už utíkají. Pěkný. Pojďte, kucí, pojďte. Nebojte se. Podle toho by se mohli rovnou sesekat. Jo, on dej s tím letím. Čeká, oni se tam mlátí s někým jako ještě... ještě jiným, nebo jak? Jo, dobrý, už jde.
Tak, ten je bez štítu. To je v pohodě. Tak. Tak, pojď. Nejdřív jeden. Ale jak to, že mě... jsem ho roloval, Safra. Tak jo, ty můžeš, kámo, taky. Pojď, pojď. Ty jo, dva tyhle, ty jo. Ne, tady s váma nebudu bojovat, chlapci, sorry. Tak. Pojď. Tak, první. Tak, schoď ho dolů, pěkný. Tak, ještě tenhle ten, jo. Sakra. Ale mohl bych mu... Why am I not surprised? Elpenor, you coward! Jo, to nebyl Elpenor, jo, aha, to jo. Dobrý, no. To je zase teda sakra zábava, ty, sakra svátky tohleto. Že já na ty stealth jsem tak tupej, no. Tady prostě trignu celou armádu a strávíme tady... Oh, strávíme tady svátky. Tak. To by šlo. Budu si potřeba dávat pozor teda, protože už mám Safra málo zdraví. Jo, tohle je, ne, to je Pelagon, pozor. Hej, zdrhej, zdrhej. No jasně, jasně. Přesně čekal tohle. Tak, kolik máme, no, zdraví nic moc, ale dohýlujem se, to bude v pohodě. Tady vylezem nahoru. Tak, už se nám nabilo hýlování, jo. Tak, pojď. Trošku nasekáme, než přijde další bojí. Au. Tak. Tak, teď to chlapci. Au, au. Ale... Tak, by mohli skončit, ne, chlapi, už, tyjo. Jako... Tak, teď tady... Jo, on prostě tady musí ještě jeden. Safra, safra. Tak, pojď. Si tady dáme jatka, chlapci, trošku menší. Jo, kolik jich ještě přijde, sakra. Tak, už by mohl skončit, jo, pěkný. Tak, ještě žoldák za náma přijde sem, jo. Nasekej jim pořádně, Kassandro, zaslouží si to. A, Safra. Hoši, to bolí tohleto. To nemůžete, já jsem jemná dívka, hej. Tak, už tady máme žoldáka, pěkný, pěkný. A s ním ještě tady tohle šaška. A jo, ten aspoň... Co to? O! Hej, on je jenom na devíce. To není zase špatný, teda. Tak, tohle nejdřív.
Jo, ten půjde pěkně. Se rovnou healnem. Tohle ten má arena smrti. Fakt, že jo? Má fakt arena smrti, hej. Kdo se sem odváží za mocnou Mystios? Tak. Tak. O. Je to bylo neplánovaný teda tohle, takže jo. Ale když už jsme tady, tak prostě se přizpůsobíme prostředí, hej. Aspoň tady trigneme zbytek armády a zase bude veselit, že jo. Tam bychom mohli, tadyhle zase bychom mohli dělat arenku, tam už těch těl bylo fakt hodně. Tak. Jasný, první žoldák, pěkný, můžeme pokračovat v našem klání. Jo, jasně. A Cassandra nemůže uhejbat takhle tím směrem, jakože... Ej, ale už vás tady hoši začíná být zase celkem dost. Se mě teda vůbec nelíbí. Tak. Au, au. Ale hoši. Co tohle má znamenat? Fokida, vůdce je zranitelný. Pěkný. Tak myslím, že bychom je tady museli asi vyštípat, že jo, všechny. My jsme právě toho vůdce oslabili. Tak. To ješ první. Au. To ještě, že tady máme ten heal. Tak, pojďte chlapci, nasekám si z vás tady fašírku. Tak, je po nich. Tak, ještě někdo? Ještě nějací sebevrazy? A safra. Tak, pojď. Auč. Tak, no, jeden po druhým. Tak se mi to líbí, chlapci. Tak. Tak, ale jste nějak pozadu, hoši, jste nějak pozadu. Nemám tady materiál, pošlete mi hnedka další. To vypadá, že teda budou všichni asi. No, projdi. Omlouvám se za střih, menší technické potíže, ale jsme zase zpět. Tak, tady to vypadá, že běží ještě jeden se štítem, nebo se štítem s kopím. Neběží, budeme muset za nima. Dobře, tamhle teda to vypadá, že bude Elpenor, takže můžeme se asi vydat na cestu. Lídně. To je už asi jako víc... Víc už cápků, prostě to vypadá, že se do nás nepustí, že jo? Ne, počkej, co to tady ukazuje 1200? To je jako, že on zdrhnul odsud? Kosody se, jo. Nikolaus Cassandru zlověsně varoval, jo, jasně. Údolí hadů je vyskně poblíž hadího chrámu, jo. Dobře, no. Budeme muset za ním zase vyrazit teda, ok. Teď jsme to tady teďka jako celý pobíjeli zbytečně, jo. No jo, tak já to tady polútnu a... No tak pojď, pojď kámo. Tak. To by bylo. Polútneme si teda kořist. To by byla jako celkem škoda si teďka z těch vojáků, že jo, ze všech, co jsme tady. Takže z tebe, tadyhle asi nic. Nest, jasně, jsme vyzbírali. Taky nest, tak co tady? Nest, jsme, aha. Dobře, a ještě teda jsme měli
Tyho a celkem slušnou. No, pojď. Tak opět malé technické potíže, dámy a pánové, to už to známe. Tak. Počká, to nebylo tady? Jo, to byl tamhle ten fight, jasně. Takže ještě vylutneme tady. Tady co se dá. No a pojďme za Openorem. Tady dokonce je něco modře. No. Pěkný. To je všechno. OK. Tak jo, asi tady nebudu hledat, že jo, jako trezor a tak dále, rovnou se vydáme prostě za tím Elpenorem, nemáme čas tady. Hej, Cassandro, ale dolů do háje, když ti to říkám. Safra vůbec neposloucháš, jo. Tak, jak to vzít nejkratší tady cestou? A je asi. To bude ideální, jo. Tak, by se taky mohli teda někde i vykoupit, že jo, aby po nás nešli furty žoldáci. Zeskoč to normálně, neboj se toho. Tak, kde pak máme LPka? Máme 1150 metrů. Let's move! Jo, to je pěkný, já teda nechci ke značce na mapě, já chci přesně tamhle. Kudy se tam dostat nejlépe. O, Artemidin chrám, pěkný. Tak, normálně na to Elpenora už prostě, už si brousím zloubky, hej, mám úplně... Šavle se mě úplně třese v pouzdře už. Že tam to byl jenom takovej bait, no. Pak vypadal jako on, že jo, stejný hadry, všechno. A jo, jsme mu prostě vysekali pár vojáků, trošku jsme mu dali důvod. Tarchon, opět zvran. Pěkný, taky. Tak, kde máme toho Elpenora? Tadyhle 500 metrů ještě. To je v pohodě, už je kousek. Pokud jako tam někdo měl možnost nasednout na koně, jet ho varovat, že velká Mystios napadla jeho hrádek, tak teďka bude mít důvod, proč se chvět, protože jsme mu tam... Tohle, ale ten Phobos teda... Není úplně nejrychlejší, ale teda ty skoky dává brilantně, ne že ne? Jaký ten parkour by jsme mohli pořešit, myslím, že bychom mohli vyhrát pár soutěží. Tak, počkat, nejdu zase blbě, že ne? Hej, ono to je... Tyhle, on to je až tamhle. No, nevadí, ne, by se to museli takhle se skákat, že jo. Nahoře a nahoru zase asi vyšpláme, no. To tak vypadá. No, stoprocentně. Stoprocentně. No jo, rádi si procvičíme šplh, hej. Jen když to tomu hadovi už konečně usekne palici. Že nám dlouho drtí koule. Když ne, my si to můžu takhle jako říct, když hrajeme za Cassandru. Ale... Je to zkrátka tak. A teď najdem teda toho Elpenora, že jo, že to by tady zase bylo na dlouho, nechce se mě tady nějak zase vysekávat celý hrádek. Se ani neodvažuje tady šplhat dolů, no není divu, no. Tak, kde pak ho máme? A jo, někde to vypadá. Jo, on bude tady uvnitř té jeskyně bez, takže jo. Death is coming for you, Elpenor. Nejspíš jo, no. To vezmeme ještě odsuď. Ale jo, už tam ukazuje značka.
Samozrejme, že bude v tie skyni. Hej, no a tak to nevypadá zase tak obtížne. My tady můžeme krásně všechny obejít, že jo? Sice to bude teda hodně ošplhání, ale dáme to. Tak, les, Cassandro. Šplhej. Budu muset pak určitě ke kováři a doplnit si teda trošku arzenál. Jsme byli trošku odolnější, už bylo vidět, že tady jak jich bylo trošku víc, tak už nám začali pěkně nakopávat tu řiť. Hlavně to poškození lezlo fakt pomalu. Alespoň co bych mohl teda tak využít toho, co máme, že jo. Takže tady mám za to zbraň na 11 jednu. Jo, zkusíme tady, o kolik má větší poškození. No, o něco jo, takže to si dáme tohle. Palicu pořádnou, obřadní palcát. S tím pěkně naložíme. Helmicu máme taky 11. Ty, no, vypadá ještě hůř než ta předchozí, ale budíš. Nátepníky máme 10. Tohle taky, no. To není žádná sláva teda. Alespoň tenhle, ten si můžeme hodit 11 a boty, že jo? Jo. Tak jo, aspoň něco, no. Aspoň něco, když už nic. Čeká, to jsem... Jo. Dobrý, máme. Tak jo. No a palcátek vypadá solidně. Zřejmě budeme mít příležitost v jeskyni si ho ukázat, tak co a jak. Co umí. Tak, teďka teda potřebuji k té jeskyni, my si jdeme správně. Jo, samozřejmě, že nejdeme. Samozřejmě, že ne. A jo, ku podivu, jo. Jo, a teď jsem z toho volá kisí zmetěný. Kde byl? Tam to, kde byl ten hráč, že jo, mám za to, takže tady, tudy. Hej, safra, tak ještě. Jo, dobrý, jsem správně, OK. Tak. A tady potichonku, polehonku. Ale jednu část úkolu jsme splnili, zabili jsme jedno ze 7 vojáků, hezky. Kde je ten vchod do jeskyně teďka, ale... Mám za to, že byl tady z téhle strany, ne? Jestli tě nepřátelé uvidí v zakázané oblasti, zaútočí na tebe. Fakt? Bych teda čekal, že tady nehrozí. Tak, a on tady hlídá ten vchod. My jsme mohli vyzkoušet ten stealth kill, že jo? Mohl vyzkoušet, spíš mu teda zandat. Jo, já nemůžu, já nemám adrenalin, no, tak to je pěkný. Hej. Ká, tady můžu dávat drop útoky, tak to je pěkný. Hej, cože, běží za mnou někdo? A jo, doufám, že teda jenom jeden. No. Au. Tak, Cassandro, pořádně ho rozbuš. A co pěkně ta palice rozbíjí to obrany teda, to je super. Jo, a tady máme LPka, hello LP. Oh shit. A bude ho skopnout? Jo, samozřejmě, že ho bude skopnout. Tak. Ale ne, že by teda Elpenor, cože? Tak, když se zpomalí tahle ta animace, tak on jako...
I přesto dokáže ještě udělat takovýhle výpad, jo. Mrštnej teda, ne že ne? Slušej. Elpenore, umíš se taky healovat? Ne? Jaká škoda. Slušej. Jo, on z tohohle dokáže dát protiútok, no, to je pěkný. No, ty si to neber osobně, kámo, teď je tady totálně rozštípu. Tak. Co jsi nečekal, co? Že ti hodím takovýhle výpad. No, končíš, bro. Tak, no jo, no. Muži, plnou keců a skutek utek. Tak, promluvit si. Můžem. Trusting you on Kefalonia was a mistake. I am the reason you left that island. You dead. What cult? Where are they? Já se toho zase opět spoustu dozvěděli. Jako vždy. Small shard I found on Elpinor is like nothing I've ever seen. Might come in handy. Možná jo. Tak, zbroj z hadí kůže. Každopádně máme, co potřebujeme pro to, aby jsme se zúčastnili schůzky kultu. Pro dnešní epizodku to bude všechno. Děkuju za sledování. Já doufám, že se vám takhle video líbilo. Pokud jo, palec nahoru rozhodně potěší. Dole pod popiskem videa najdete odkaz na facebookovou stránku tohoto kanálu a na celovečerní každodenní streamy, které teda ještě nevypadá, že by byly úplně každodenní, ale budu se o to snažit. Pokud chcete pravidelně další epizodky, klikněte na odběr a do další epizodky. Naschledanou.